já ti něco řeknu. Happy. Co je to budoucnost? Mně to není jasný. Mně není jasný, co bych vlastně měl chtít. Koukni se. Když jsem vyšel ze střední školy, tak jsem se 6 nebo 7 let snažil vypracovat. Dělal jsem v expedici, dělal jsem cesták, zkoušel jsem všechny možné branče a řekl ti, že to je srbský